Výročí vzniku samostatné České republiky připomíná v Hradci Králové pamětní lípa. Strom byl vysazen na rohu ulic Československé armády a Divišovy, vedle sídla Bonipuery a areálu Vrbenského a Gajrových kasáren. Na pozemku kdysi stál památník a také pietní místo. Letos by se měl památník padlým legionářům 4. Československého střeleckého pluku Prokopa Velikého a poručíka Jana Gajera na místo vrátit. Slavnostního aktu se zúčastnilo celé vedení města. Ten letošní rok je osmičkový a to víme všichni, co to znamená. 18, 38, 48, 68, takže jsou pro nás typická data. To jsou takové ztráty a nálezy. Vždycky jsme něco získali, pak jsme to ztratili. Pak jsme to zase získali a znovu ztratili. Teď bychom to už neměli pouštět. A připomínat si ta výročí je samozřejmě důležité, protože bez historie není budoucnosti toho národa. A my tady žijeme v určité lokalitě, jsme křesťanskou zemí s dlouhou tradicí. Měli bychom si uvědomit, co vlastně jsme a co chceme a kde chceme být a držet se těch zásad tak, aby se nám tady dobře žilo. A sázet takovou lípu, kterou jsme zasadili dnes k 25. výročí vzniku České republiky z roku 1993, je, řekl bych, takovou, nevím, jestli mám říct třešničkou na dortu, nebo milou povinností, nebo prostě věcí, která k tomu patří. V říjnu 2018 bude v této lokalitě také vysazena pamětní lípa, a to na druhé straně památníku, tentokrát ke stému výročí vzniku Československa.